Ahojky, já vás vítám u dnešního videa a dneska tady máme oblíbence za měsíc květen. Prázdniny se rychle blíží a já jsem moc ráda a ještě radši jsem, když můžu zrekapitulovat, co jsem za předchozí měsíc měla úplně nejradši. A musím se přiznat, že tentokrát za ten měsíc květen tady toho mám dost, takže nebudu to zbytečně zdržovat a jdeme na to. Jak už můžete být zvyklí, tak tady mám obvyklý postup, což je nějaký a sprcháč. Vy už jste tenhle ten sprcháč ode mě mohli vidět, je to teda z Yves Rocher, je to limetka, je to marakuja a myslím si, že na tyhle ty horký dny a taky to předletní počasí, nebo já už si myslím, že vlastně to letní počasí docela máme, tak je úplně skvělý, nádherně exoticky a svěže voní, protože opravdu po tom, co my jsme byli na Srí Lance, kde jsme marakuju měli vlastně denodenně, tak musím říct, že za první je to úžasný svěží ovoce, plný vitamín. A za druhý tenhle ten sprcháč nemá chybu. Věc, kterou rozhodně musím opět ukázat, protože jsem ji nezměnila, tak je tenhle ten šampon, který je taky z Yves Rocher. Je to teda bio, jestli se nepletu, kopřiva, ano. A je to na hebké a svěží vlasy a je to na mastný vlasy. Já ho teda používám a já si myju hlavu každý den. Občas se mi stane, že obden, ale to už musí být něco a jsem spíš doma. Protože já jsem maniak na mytí hlavy a nejsem schopná vydržet bez toho. Nemám ten pocit ráda, takhle bych to řekla. A musím říct, že tenhle ten šampon je naprosto skvělej, mám i ve spotřebovaných jedno balení, teďka tohle a myslím, že tady mám možná ještě někde jedno a když ne, tak se ho rozhodně budu muset koupit, protože je výborný a musím říct, že mi dělá i hezký lesklý vlasy, protože už mi někdo i chválil, že mám lesklý vlasy, takže za mě opravdu skvělý šampon a doufám, že mu to vydrží. Jeden čas jsem si nedokázala představit mytí hlavy bez balzámu, a pak jsem docela přestala. A tím, že já si teďka i vlastně kulmuju ty vlasy, že chci mít jako vlnitý, nechci mít rovný, tak jsem začala používat balzám znovu. A mám tady tenhle ten krásný, takový letní taky balzámek, je to teda Langhaar Mädchen. Je to z DMK. Oni tam měli různý řady na vlasy a různý spray, ať už to bylo ála, prostě mořský vlny, nevím co všecko. A mě tam zaujal samozřejmě ten kondicionér, protože voní po čem, no voní po kokosu, že jo, takže jak jinak. A musím říct, že opravdu v tu chvíli, kdy si třeba nabarvím hlavu, nebo kdy mám pocit, že chci jakoby trochu pomoct těm vlasům, protože přece jenom to kulmování a to horko jim nedělá úplně nejlíp a nechci mít zničený vlasy, takže vždycky ten balzám používám, je hodně hutný, takový dost krémový. A musím říct, že ty vlasy po něm jsou opravdu moc hezký a takový jemný, příjemný a mám opravdu pocit, že jsem jim jako pomohla nějakou péčí. Tak, jako další mám tady tenhle ten peeling a ten mám teda z drogérie, zde od kluku, kupovala jsem se ho vlastně na tom otevřeném dni a je to teda avokádo a okurka, nemůžu říct, že by to úplně vonilo přemrštěně třeba tou okurkou nebo něčím, že přece jenom ty okurkové vůně jsou hodně intenzivní, takový svěží, ale tohle mi až tak nepřijde. Ten gelík je tak jako dozelená zbarvený a má docela dost hrubý a ty zrna, které vlastně vám dělají peeling na tom obličeji. Musím říct, že ten peeling je velice příjemný. Tím, že ty zrna jsou takový hrubší, tak mám pocit, že i jako hezky a dostává pryč to, co tam být už nemá. Používám ho teďka pravidelně, samozřejmě ne každý den, to se ani nemá. Je to na všechny typy vlastně pleti a je to od Beauty Formulas, abych nezapomněla, protože kluci tam toho teďka od Beauty Formulas mají dost a je mezi nimi i tenhle ten peeling. Já jsem s ním spokojená, mám teďka podle mě pleť nejlepší za xx let a myslím si, že i díky tady těmhle těm vychytávkám. Vezmu to od obličeje. Vy víte, že já jsem si stěžovala, že nemohli jsme dlouho koupit dvoufázový odličovač od Balej, který je můj prostě top. A podle mě je to fakt nejlepší odličovač očí prostě, ale protože jsem si musela poradit jinak, už ho ale mají, musím upozornit, někdo z vás mě upozorňoval, že ho mají a mají ho, už ho mám i doma, tak jsem zatím používala tenhle ten Nivea dvoufázový odličovač, protože i na tenhle ten odličovač já jsem slyšela dost chvály. A musím říct, že je taky fajn. Jediný, co mi přijde u tohohle odličovače, není jako mastný, hezky odličuje, i jako dlouhotrvající matný rtěnky a takovýhle věci. Ale přijde mi, že se s ním nadřu. Že prostě mi dělá větší práci a problém, než prostě se jako odlíčím. Ono vás to odlíčí, všechno jo, ale oproti tomu baláckému mi přijde, že se s tím prostě nadřu. Nevím, jak líp to jako vysvětlit. Je fajn, pokud jste ho neskoušeli, určitě ho zkuste, je opravdu dobrý, ale za mě vítězí ten balea.
Málem bych zapomněla na pěnu do koupele. Mám tady baláckou pěnu do koupele. Já tomu říkám za malý peníze velká paráda, protože tady ta pěna, která má 500 ml, stojí asi nějakých 30 korun, jestli se nepletu. Já jsem si vybrala Shelvy a Limetku. Oni mají, myslím, dva typy, abych teďka nekecala, ale myslím, že jo, a ta druhá je levandule. Levandule mi jako nevadí, ale že bych tu vůni nějak extrémně vyhledávala, se říct, taky nedá. Takže za mě určitě vítězí Limetka a Shelvy a je to opravdu taková příjemná, svěží vůně, hlavně díky té Limetce. A je to opravdu fajn, dělá to hezkou pěnu, velice hezky to voní jakoby z té vany, takže není to taky to, že vám to tady úplně jako provoní buňky nosní a pak nic, ale opravdu je to příjemný po celou dobu té koupele. Oni tady píšou, že vám snad stačí dvě nebo tři tady tyhle ty uzávěrky, je to taký fajn jako dávkování. Už ji tam moc nemám, takže opravdu ji s radostí používám na příjemný koupele. Další příjemná věc v celém těch horkých dnech je rozhodně tenhle ta střička prostě od Balej. Je to osvěžující voda ve spreji, samozřejmě s kokosem. Oni mají ještě, myslím, dva typy, jestli se nepletu. Měl by tam být snad meloun a ještě nějaký květy, něco takového. Vy víte, že o mě prostě vede kokos v čemkoliv, jakkoliv. Je to hrozně příjemný, doporučuji rozhodně pořádně protřepat, protože pokud to tak neuděláte, tak na vás budou stříkat bílé kapky. Takže pořádně protřepat, ono to pak udělá takovou tu hezkou osvěžující mlhu, která opravdu velice příjemně voní tím kokosem. A je to taková fajn vychytávka prostě, já nevím, na cesty. Když ležíte u vody, tak je to prostě hrozně příjemný. Já jsem to teďka měla u kamarádky u bazénu, u suni a malá prostě Maruška z toho byla úplně nadšená, jak jsem ji tam ostříkávala tady tím. Takže opravdu je to příjemná věc a takový milý osvěžení prostě k vodě nebo někde na cesty. Mám tady nějakou péči o tělo, o pokožku a to je tohleto tělový mlíko. Je to od značky Palmer's a je to teda made with natural coconut oil, takže zase kokosový, já se omlouvám, ale nedá se nic dělat. Je to teda tělový mlíko určený na třeba hodně suchou pokožku nebo na pokožku, která prostě potřebuje pořádnou výživu. A musím teda říct, že tohle to je snad první tělový mlíko a podle mě cokoliv, co jsem se na sebe kdy namazala. Když si tohle namažete, tak voníte prostě po zbytek dne, večera tím kokosem a to se mi fakt jako jen tak s ničím nestalo. Nádherně to voní, opravdu to krásně jako dodává šťávu té pokožce, takže pokud jste nějaký sušinky nebo prostě máte rádi tyhle ty mazátka, tak si myslím, že tohle je skvělý. Já to mám zase od kluku z drogerky zde, ale ta Palmer's je docela známá, jestli si myslím americká značka, teďka nechci kecat, ale myslím si, že jo. A dost vychvalovaná v zahraničích, u nás není tak profláknutá, ale tohle je bomba. Taková lehčí letní varianta něčeho mazání a je tady ta Niva, já mám teda doma dvě, mám snad malinu, jestli se nepletu, a tady tu okurku a mačatý. Přiznám se, že ta okurka je hodně svěží a spíš mi tak jako sedí na to léto. A je to skvělý, je to prostě jakoby pěna, není to sprcháč, ale je to prostě tělová pěna, neskutečně příjemná, krásně se to vsakuje a nádherně to voní prostě tou okurkou a lehonce tam cítíte ten čaj. A je to fakt příjemný, takže pokud se nechcete něčím extra, hezky to voní prostě, extra zapatlávat prostě na léto, na tady ty vedra, kdy se podle mě potí úplně každej, tak si myslím, že tyhle ty pěny, ať už na sprcháč nebo na tělový takovýhle podoby, jsou hrozně fajn, takže za mě teda vede rozhodně osvěžující okurka a mačatý. Věc, která mě taky nadchla a je taky tak jako letně laděná, je tenhle ten krém na ruce od Alverde, je to teda Limitka. Oni k tomu udělali i sprcháč, který mám taky doma, nedalo se odolat. Jmenuje se teda Jungle Breeze a já jsem nevěděla, jak popsat přesně tu vůni, protože je to bio opuncie a zelený čaj. A mílá to úplně vystih z Milano Style. Je to prostě mulťák, to opravdu voní jako multivitamin, je to velice příjemný a hutný krém. A myslím si, že co se týče péče, prostě tak je úplně geniální. Samozřejmě Alverde, takže tady máte vegan a všecko možný, takže je to opravdu přírodní věc. A kvalitní si myslím, a tenhle ten krémík má 75 ml a stál 50 korun. Nevím, jestli ještě je k dostání, protože je pravda, že nedávno jsem kupovala i ten sprcháč, ale myslím si, že by ještě měl být. Ale jako ten se podle mě hodně poved. A opravdu to je prostě multivitamin a já miluju mulťák jako juice, takže nešlo odolat. Tak, mám tady poslední dvě věci na obličeji z klasické kosmetiky, pečující a pak už jdeme na dekorativku.
Vy jste možná viděli nějaký nákupový video, jestli se nepletu, kde jsem říkala, jsem si konečně, asi jako možná jedna z posledních, kupovala něco od Kielsu. A oni měli nějaký slavy, já jsem si říkala, že je ten správný čas něco vyzkoušet. A samozřejmě jsem šáhla po takových dvou klasikách, o kterých jsem hodně slýchala, že jsou super. A nikdo, kdo to vždycky říkal, se nemýlil, takže já jsem taky nadšená. První věc, kterou jsem rozhodně chtěla, bylo tohleto noční sérum, který je podle mě od Kielsu úplně nejvíc profláknutý v této modré barvě. Oni mají už podle mě i různé jiné varianty, ale tohle to je prostě věc, kterou hodně uslyšíte a patří to k těm jako Kielsovým bestsellerům. Já už jsem říkala, že mě teďka hrozně baví ty séra, který mají prostě tyhle ty kapátka. S tím, že oni to mají ještě vychytaný, že tam mají takovýhle jako tlačítko na to, jindy většinou bývají jenom taky ty jako pipetky. Ale tady mají i jako tlačítko, kdy teda naberete to sérum do té pipetky. Musím říct, že a to samotný sérum má takovou jemnou, řekla bych pro mě, bylinkovou vůni, lehce mixlou prostě s nějakýma květama. A je to velice příjemná, ale opravdu jemná vůně, protože je to určený prostě na večer, když si jdete lehnout, měli byste relaxovat a ne se rozptylovat nějakou úplně extrémní vůní, takže rozhodně z tohoto hlediska si myslím, že to je super. No a já vždycky slyšela chvály na to, že prostě jakmile si tohle večer namažete, tak máte ráno prostě krásnou hladkou pleť. No, nekecali lidi, opravdu a je krásná ta pleť, taková svěží, jemná. Neptejte se mě, jak je to možný, je to prostě tak, já to teďka používám pravidelně, jak už jsem říkala, já mám pocit, že za XXXX let mám opravdu teď jako nejlepší pleť, bez nějakých jako pupínků, fleků, nevím čeho všeho možného. Prostě jo, rozhodně jo a jsem z tohohle mega nadšená. A další věc, který jsem nadšená, je tenhle ten krém od Kielsu, je to teda na oční okolí, je s avokádem, ten určitě už jste taky viděli nebo slyšeli o něm, je takový lehonce zelenkavý, zase úplně minimální parfumace. A obě ty věci jsou poměrně jako drahý, nebudem si nic nalhávat, ale já jsem si říkala podle toho, jak to spotřebovám, nebo respektive jak to používám, že to je věc, která se vám podle mě rozhodně vyplatí, protože vám vydrží neskutečně dlouho. A je prostě skvělá. Já musím teda říct, že jsem už vyzkoušela nějaký jako krémy na oči nebo na to oční okolí. A vždycky jsem byla taková skeptická, já jsem si říkala, že jako nevím, jestli to vůbec něco dělá, že nejsem odborník a podobně. Tady u toho můžu poprvé vám teda říct, že mám pocit, že to jako něco dělá. Právě z toho hlediska, že mám pocit, že to jakoby dodává opravdu šťávu a potřebné věci tomu očnímu okolí, že ty fleky, respektive ty kruhy, takový ty zažraný, šedivo, fialovo, hnědý, nevím co všecko, že to tak jakoby neutralizuje, takže nemám pocit, že bych měla tak obrovský fleky pod těma očima, jako jsem třeba dřív mívala. A to okolí prostě kolem těch očí je jemný. Třeba je to jenom můj nějaký placebo efekt, nevím, dejte mi tak vědět, jestli vy to taky používáte. Nepotřebujete toho moc, je to takový krásně hutný, nádherně to rozetřete, ale já jsem fakt nadšená a za mě je to podle mě nejlepší krém na oční okolí, jaký si můžete pořídit. Fakt bomba. Jdeme na dekorativku. První, co tady mám, tak je tenhle ten pudr, který za prvý je nádherný tím svým obalem. Je to teda Catrice Makeup Freezing Powder. Je to z nějaký tý limitky, která byla vlastně udělaná tímhletím mokrým efektem, jako když tam máte na tom nakapanou vodu. A je to teda klasický, transparentní, bílej, průhledný pudr, na který já jsem teďka už hodně dlouho zvykla. Já moc mám ráda ten Fix Mate od Rimmelu. Ale byla jsem hodně zvědavá i na ten a musím říct, že podle mě se tam ten taky hodně povedl od Catrice, protože celou dobu vlastně už teďka používám jenom tenhle, abych ho pořádně vyzkoušela a opravdu hezky matuje, dělá lehounce takový ten photoshopovej efekt, že ta pleť vypadá opravdu pěkně a jsem z něj mile nadšená, takže musím říct, že je skvělej, škoda, že to je limitka, ale co jsem tak slyšela, tak Catrice má teďka jiný i ten klasický matný pudr, který je taky super, takže si myslím, že náhrada je jasná, jediný co ten obal je prostě fakt krásný, nádherný mokrý efekt. Další věc, kterou tady mám, tak je bronzer a nemůže to být jiný bronzer než tenhle ten Physician Formula.
butter bronzer, který za prvé tím obalem je fakt nádherný. Je to takovej letní obal, kdy když to otevřete, tak tady máte vlastně ten produkt, který vypadá, když je zmuchlený. No a na druhé straně máte zrcátko a takový udělátko, který je spíš pěnový právě na to nanášení, já to teda nepoužívám, ale to balení teda se mi moc líbí. Další věc je ta, že to naprosto nádherně tak do kakaova prostě voní a věc, kterou naprosto nechápu, je prostě jak je to udělaný, protože je to naprosto naomaký, jemňonký, sametový. Fakt jako to, jak je to provedený, je naprosto neskutečný. Já mám dva odstíny s tím, že tenhle ten je ten světlejší a musím říct, že to je naprosto skvělej bronzer, který jako nádherně se s ním pracuje, krásně voní, textura je úžasná, skvělej. Jediný, co je problém ho u nás sehnat, vím, že ho snad měli na Galaxii přání, teďka už tam podle mě zase není, ale snad se tohle to dostane i k nám. Teďka ještě trochu Ameriky, mám tady ty dva rozjasňovače od Wet n Wild, který jste mohli vidět ve videu s kosmetikou z Ameriky, kterou mám vlastně díky Denisce, která mi tam zařídila tyhle ty nákupy. A opravdu tohle to jsou nádherný odstíny, já vám to spíš otevřu, který mají za prvé i krásný ten relief, takový tý orchideje podle mě. A vybrala jsem si záměrně takovej jako klasický růžovonkej a pak takovej modro-fialovej. Když se podíváte, opravdu jsou nádherně pigmentovaný, krásný barvy, které se i lesknou. Já mám dneska ten růžovej i na sobě a můžete vidět, že opravdu se leskne nádherně. Takže mám opravdu radost, že je mám dovežený z té Ameriky, protože jsou krásný. Je to taková dvojka zase do sbírky. Samozřejmě vím, že vy se ho těžko třeba pořídíte, nebo jestli máte tam někoho, kdo vám to může pořídit, tak rozhodně doporučuji, protože jsou skvělý. Stejně tak skvělý jsou i tyhle ty Wet n Wild paletky, když jsem říkala, že kdyby tohle my jsme měli prostě u nás v drogerce, tak máme vystaráno, protože jsou naprosto dokonalý, krásně pigmentovaný, úžasně se s nima pracuje, ty odstíny jsou prostě božský. Já jsem teda maximálně zamilovaná tady do toho chameleona, který se tváří nejdřív jako, že bude hnědej, pak je z toho tyrkysovo zelený stín a opravdu jsou krásně poskládaný ty palety. A myslím si, že když tohleto bych si vzala někam, třeba na Školandu, na kterou za chvilku pojedu, tak mám na celý týden vystaráno a můžu být klidně každý den jiná. Takže tyhle palety, kdyby byly i u nás v drogérce, tak budeme šťastný ženy. Věc, díky který jsem taky šťastná a musím se přiznat, že jsem hodně rychle zhodnotila, že to je rozhodně velký oblíbenec. A i když si možná nejsem jistá, že jsem se vešla do května, ale to je mi upřímně úplně jedno, ale musím vám ho prostě ukázat, protože já jsem s touhletou paletkou teďka i nalíčená, dělala jsem tutoriál. Teďka si nejsem jistá, jestli uvidíte nejdřív tutoriál a tohle video, nebo nejdřív tohle video a pak tutoriál. Takže uvidíte sami, je to tady ta milionová paletka od Makeup Revolution. Tuhle paletku získáte, nebo nevím, jestli ještě jo, ale získali jste, nebo získáte možná, když si vlastně teďka u Makeup Revolution objednáte za 5 kilo. V tu chvíli automaticky se vám přičítá i tato paletka, která je zdarma k tomu nákupu a je to prostě bomba. To je paleta, kterou doufám, že dají i do běžného prodeje, která se stane i součástí klasickou, protože jestli ne, tak asi umřu, až mi dojde někdy, protože ty stíny, nevím, jak je to dělaný, ale prostě to, jak jsou provedený, to, jak jsou měkonce máslovitý a pigmentovaný, tak jsem říkala, že i kdyby jenom ta paletka samotná stála 5 kilo, tak za to stojí. Protože si myslím, že strčila do kapsy spoustu různých paletek i za těžký prachy. Protože tohle do toho prostě šáhnete a vydávám to takový barvy, že to je neuvěřitelné. Já jsem z ní fakt jako vytřískaná, musím to říct takhle. Nádherný, nádherný, nádherný. Stejně jsou i na tom ty matný, který jsou taky krásně pigmentovaný. A tahle paleta se fakt jako povedla. Takže pokud jste si ještě nic neobjednávali, tohle prostě potřebujete. Fakt ženský, tohle potřebujete, je nádherná, úžasně pigmentovaná. Perfektně se s ní pracuje, takže pokud jste milovnice tělen těch typů stínů, tak tohle je velký kauf. Blížíme se do finále, věc, kterou jsem vám taky ještě chtěla ukázat, jsem teda kupovala v nějakých jako slevách, je to teda od Trendy Dab. Takováhle rtěnčička, je to Crystal Nude Lipstick.
0,30 odstín. Já mám teda dva odstíny, ukážu vám tenhle, ten mám dneska i na rtech. S tím, že ono je to jako kdybyste měli mega slisovaný třpitky, když se podíváte. Je to teda hodně lesklý, hodně třpitivý a mně se to neskutečně líbí. Fakt krásně se to leskne a musím říct, že já jsem to v životě v klasický Trended Up nabídce jako neviděla. Nevím, jestli jsem byla slepá, když tak mi dejte vidět, jestli vy jste to někdy jako zaznamenali. Ale mě to neskutečně zaujalo, jak se to krásně jako leskne a je to plný těch třpiteček. Je to příjemný na těch rtech, vypadá to opravdu hezky a moc se mi to líbilo a za 30 korun jsem to tam prostě nemohla nechat. Tak a poslední, co tady mám, to jsou tyhle ty tekutý matný rtěnky od Maybelline. Jsou to ty Superstay Matte Ink. A tyhle ty dva odstíny jsem vybrala záměrně, protože se mi nesmírně líbí. Mám tady odstín, tenhle ten je teda 80 a tenhle je 30. Jsou to krásný matný tekutý rtěnky, kdy opravdu ta výdrž jejich je neuvěřitelná, nádherně držej. Jsou příjemný na těch rtech, nevojídají se a opravdu vydržej nesmírně dlouho. Já vím, že jsem teďka měla naposled tuhletu růžovou, no pinkovou, což já tyhle ty odstíny úplně jako miluju. A měla jsem ji opravdu asi od nějakých 7 ráno, kdy jsem si to na to pusu nandala. A prostě ještě někdy třeba v 8 večer vypadala skvěle, jo. Takže opravdu neskutečná výdrž a ty rtěnky jsou skvělý. Tak, spoustu produktů jsem vám sem dneska dala, protože opravdu ten květen byl na ně asi bohatý a spousta těch věcí mě totálně nadchla. A doufám, že jsem vám ukázala třeba i něco novýho, něco neokoukaného, nebo co byste třeba chtěli zrovna vy i vyzkoušet, protože z těch dost věcí, co tady jsem ukazovala, jsem dost nadšena. A myslím, že to budou hodně velký stálice i do budoucna. Určitě mi zase dejte vědět vy do komentáře, co jste používali v květnu. Já budu moc ráda, co byl váš nějaký nejtop oblíbený produkt. No a my se brzo uvidíme u dalšího videa. Pokud se vám videjko líbilo, dejte like nebo odběr, pokud mě ještě neodebíráte. A brzo se zase uvidíme. Mějte se krásně. Ahojky.